projekt Fotoarchiv Líšně mě napadl v době, kdy jsem si začal prohlížet starší líšeňské kroniky a našel jsem tam obrazovou část, která se skládala převážně z fotografií. V současné době kronika není dohotovena a teprve se zpracovává za předešlé období. Říkal jsem si, že by bylo výborné, kdyby se i k této části doplnila část fotografická, a to i tak té části, která již je hotová, té starší. Proto jsme se se spolkem Foto Líšeň domluvili na vzájemné spolupráci. Petra Švehlová je garantem tohoto projektu, která bude sbírat fotografie od starolíšňáků a bude je dále digitalizovat. Dneska bylo na Rádnici takové první jakoby setkání, kam lidi mohli donést fotky. Plánu je, že v průběhu doby se budou dělat třeba cílené výstavy, aby se přinesly třeba z další informace o náměstí nebo o kultuře v Líšni, o dalších akcích v Líšni a místech v Líšni. Samozřejmě je to pro současnou generaci a věříme, že pro generace budoucí. Je tady i vlastně spolupráce s archivem města Brna, který o to má taky zájem. Plánuje, že od nového roku každý měsíc by bylo setkání na radnici, kam lidé můžou nosit tady tyto fotografie. Mě můžou napsat na mailovou adresu foto@archiv.cz, případně můžou napsat na adresu radnice, napíšou do hlavičky Fotoarchiv Líšeň, my už se jim ozvem zpět.